Změna zřizovacích listin do bodu 10. SDH Lištice a Hradčany. Mrda nabídlala ve svém jednání číslo 11. A podstatou tohoto návrhu je, že sbor dobrovolných hasičů Lištice na Vltavu a sbor dobrovolných hasičů Letky, já se omlouvám, už plácám, ještě jednou, že SDH Lištice a SDH Letky se nyní bude jmenovat JSDHO, čili Jednotka sboru dobrovolných hasičů. Jo. Takže toto je také podstatou usnesení, změna od SDH Lipčice a SDH Lipky na JSDHO, Jednotka sboru dobrovolných hasičů. K tomu nemám nic, jestli je diskuze, pokud nebude, kdo je pro přijetí tohoto usnesení. Plný počet.